Dámy, slečny, dívky, zůstala vám po zimě kila navíc. Máme pro vás tip, jak se svým tělem správně zacvičit. Lucie, o vás se ví, že sportujete velmi aktivně, si udržujete úžasnou postavu i po dítěti. Řekněte, jakým způsobem omezujete se v jídle nebo v pití? Já si myslím, že třeba mít všeho s mírou. Já hlavně hodně spím, ale docela i hodně jim, ale docela i myslím na to, že prostě v tomhle věku, když už člověk trošku stárne, tak už není všechno úplně zadarmo. Samozřejmě hodně sportuju, ale také občas docházím na procedury, které postavu vyladí a vylepší. Tak chodím sem do ProLine Body. Ano, vy jste tváří vlastně už od počátku tohoto studia. Řekněte, co můžete konkrétně doporučit, co funguje? Tak skvělý je Byline, kryolipolíza, také vakupres na celulitídu, strašně skvěle působí a K2 hiking, to je takový trošku spojení i s tou fyzickou námahou, tak tohle všechno bych doporučila kombinaci. Přijde klientka, která nám řekne, co jí trápí a my se zaměříme na postavu. Uděláme jí analýzu zdarma, zvážíme, změříme a probereme, co je pro ní výhodný. A můžeme spojit s jídelníčkem a s jakýmkoliv poradenstvím.